Vysočina, ole! Vysočina, ole! Vysočina, ole! Tak pocházím z Prahy a tam jsem vlastně začínal na Viktorce Žižkov. Přítelkyni momentálně nemám. Tak určitě ten sport jako takovej, pak ten kolektiv, tu atmosféru, tak dalo by se říct, že asi všechno, no, ale nejvíc úplně ze všeho ten sport jako takovej. No, tak těžko říct, no, tam toho je víc, určitě asi první ligový start proti Plzni. A asi bych tam zařadil i reprezentační výlety do Ameriky a Číny. Tak těch moc nebylo, ale asi když jsme hráli s Vansdorfem na Příbrami. Tak to asi. Tak určitě nejzajímavější to bylo v Los Angeles. Ale to nebyla dovolená, tam jsem byl vlastně s fotbalem. Určitě bych se chtěl podívat jednou na Maledivy. Tak těch bylo víc, ale že bych chtěl vyložit nějaký jeden konkrétní velký, to asi ne, tak nějak každý mi vždycky udělá radost. No. Největší vtipálek, tak možná je jich tam asi víc, no, Peťa Tlustý možná. Tak to bych řekl, že je Lamin. No, tak takovýhle výstřelky, to bych řekl taky Lamin, no. Tak oblíbený fotbalista si Sergio Ramos. Ten vyloženě nemám. Tak nejradši mám asi různý akční filmy, no, spíš mám oblíbený herce než film. Vin Diesel, Jason Statham, Sylvester Stallone. Tak na tu televizi moc nekoukám, ale co mám teda rád, je Dva a půl chlapa. To žánr vyloženě nemám, poslouchám tak nějak to, co se mi líbí, no. Poslouchám dost, ale vyloženě žánr nemám žádný. Asi brazilská, protože tam je hodně masa. Tak tady jsem toho zatím tolik neprocestoval, ale Tři knížata, musím říct, že tam mi chutnalo. Tak to asi nebyl žádný, ale jo, jeden přece jenom bych našel, asi Výživa. Když moje mamka měla narozeniny, slavila 50 let, takže to byl můj poslední sdílený příspěvek.